Tak, krásný den, já vás dneska srdečně vítám u tématu Chráním sama sebe a ochutnávku intuitivní kresby s Luckou Groverovou. Moje jméno je Lucie Harnošová, jsem autorkou projektu Alchymie ženy a Lucka, kterou jsem si dneska pozvala, Lucka Groverová, je spisovatelka, publicistka, expertka v oblasti vědomého porodu a lektorka osobního rozvoje. Možná mnohé z vás znáte některé z Lucčiných knih, aby porod nebolel, aby život nebolel, bosanohé příběhy a také Lucka v nedávné době vydala karty vykládací těhotenské porodní. A Lucie, já tě tady moc vítám, ty se intuitivní kresbě věnuješ už dlouho. Chceš něco ještě dodat teďka k sobě, k tvému představení? Počkej, jenom Lucie, ještě, já jsem ti vypla zvuk a zrovna někdy se nedaří, aby ho mohla zase zapnout a teď se to zrovna nedaří, zkusíš si ho tam zapnout, prosím, dole. Ještě to není. Ano, super, omlouváme se za... tak předávám slovo. Jestli chci něco k sobě říct, asi stojí za to, protože se věnuju tomu porodu a vlastně i to, čemu dneska my se budeme věnovat v rámci sebelásky, tak je stejně to začíná tím porodem, takže jsem přivedla na svět prostřednictvím svého těla 5 lidí a na tohle tu planetu a je to pro mě taková jako bohatá taky zkušenost, z čeho hodně čerpám. To tam myslím nezaznělo. Tak... Nezaznělo. Kolik má teďka nejstarší? Syn, veď, my jsme nejstarší. Ten syn nejstarší, ten to v podstatě všechno i tu intuitivní kresbu u mě jakoby otevřel, takže stojí za to zmínit 21 maturu je právě. Super, děkujem. Tak Luci, jak ty vnímáš sebelásku? Co by si takového nejzásadnějšího u tématu sebelásky chtěla vypíchnout? Co bych chtěla vypíchnout? No, sebeláska má určitě mnoho úrovní a podob, proto vlastně i ty se tomu věnuješ, proto každá z nás prezentuje nějakou úplně jinou oblast a pak vlastně všechny ty jednotlivé pucličky do toho tématu prostě patří a přijdou v tom životě dříve či později. No, takže za mě je to vlastně to úplně nejzákladnější a nejdůležitější. Já jsem zmiňovala ty děti, takže pro mě to hodně dlouhou dobu jako v životě bylo na prvním místě ty děti, ale dneska už vlastně jsem došla tam, že člověk sám je zkrátka dobře základ, že to nejsou ani ty děti, ani ta rodina, ani ta profese, zkrátka nic jakoby z toho vnějšího světa, ale je to ta láska prostě k sobě, no. Dokonce mám za sebou teďka čerstvě takový víkend se ženama s kamarádkama, kdy jsme prostě krok co krok užívali si takový veliký jako radosti. My jsme fakt říkali, že prožíváme pořád jakoby orgasmus na každém kroku, ale v jakýkoliv oblasti života, ať jsme si dali pohár, ať jsme prostě, já nevím, šli pěší túru a já jsem si vlastně uvědomila, že tohle je úplně úžasný. Ne, že k tomu člověk nepotřebuje, může samozřejmě jako potřebuje, ale základ je udělat si to štěstí toho největšího kalibru v jakýkoliv oblasti pro sebe a pak vlastně člověk může zase napojovat se na ty druhy, ať jsou to ženy nebo muži. Takže asi tak. Krásně řečeno, ano, souzním úplně. To dnešní téma je hodně o hranicích, sebeláska a hranice. Jak vnímáš tady právě roli sebelásky v hranicích a kde třeba byly ty naše hranice narušeny? Jo, kde je vnímám? Tak já začnu tím, kde byly narušeny a právě protože to moje téma je porod, jak už jsem zmiňovala, tak se hodně často setkávám právě s tím, že tak, jak my jsme ta generace, ať je nám, můžu říct i 20, protože ono pořád je to ještě aktuální téma, 20, 30, 40, 50, 60, tak jsme většinou přišli naspět způsobem takzvaného intervenovaného porodu, kdy vlastně tam bylo rozdělená taková ta symbioza maminka dítě a díky tomu vlastně byl položený i základ narušení těch hranic, protože je veliký rozdíl mezi tím, když člověk přichází na svět přirozeně, svojí vlastní silou, v tom vlastně v tom energii, kdy i maminka je ve své vlastní síle a základ toho přirozeného porodního procesu nebo příchodu člověka na svět, můžeme říkat, je právě ta spolupráce vlastně ženy a dítěte. Ona někde nad tím ještě to zaštiťuje ta spolupráce s mužem, ten tam samozřejmě patří, muž vytváří zázemí, můžeme říct ženě a dítěti,
A žena a dítě ale jsou pak ty hlavní dva aktéři, kteří se neustále během té porodní cesty vlastně předávají ty informace. Oni jsou si vzájemně takovým jakoby kompasem. No a úplně nediskutovatelnou rolí maminky během toho porodu, těhotenství už, je ochrana vlastního dítěte. Tím, že jsem na něj napojená, vnímavá, citlivá, tak zkrátka dobře vím, co se mu pořád jakoby děje a přizpůsobuju ty podmínky tomu, aby to dítě zkrátka dobře pořád měla vlastně tu ochranu kolem sebe, nejenom jako fyzickou, ale i psychickou, kde můžeme říct duchovní, duševní, prostě celé to spektrum té ochrany, které tam prostě by mělo být, včetně v podstatě té mužské energie, protože i to je součástí toho, že ten člověk jakoby přichází na svět a má plnohodnotně vyživené obě dvě polarity, mužskou i ženskou, takže i tohle je forma ochrany určité. Jo, i třeba poloha, ve které žena rodí, když vlastně žena přivádí dítě na svět ve vertikální poloze, což zase netvrdím, že to je jedna jediná poloha, ale je to poloha svým způsobem ideální, tak tam pomáhá gravitace, čímž je ten příchod na svět daleko jednodušší a zase je to určitá forma ochrany. Jo, ta ochrana má mnoho jakoby vrstev a právě tím, když se do těch našich porodů zasáhlo tím, že maminky byly napojené spíš na ty lékaře, věnovaly pozornost v dobré víře, samozřejmě v jejich úrovni lásky a pochopení, tenkrát v té době není to proti maminkám, vůbec ne, tak to prostě bylo a na nás je, jestli my s tím teď chceme nějak pracovat, nechceme se tomu věnovat, nechceme, je to svobodná volba, ale každopádně stojí za to vědět, že tím, jak ty maminky jakoby tou pozorností byly odpojené od nás, rodících se dětí, ta pozornost byla venku, tak tam vlastně došlo k narušení té pozornosti k dítěti, potažmo teda k narušení té ochrany. Mnohokrát se to za tu porodní cestu stalo. Takže ještě takové dvě důležité věci. V podstatě člověk intervenovaný, nebo jakoby příchodivší na svět tím intervenovaným, zasahovaným porodem, který je v podstatě vyrušovaný mnohokrát, tak přichází na svět s výbavou nebo s pocitem takovým základním. Nejsem chráněno, nemám právo být chráněno, potažmo nechráním sám nebo sama sebe. Takhle vlastně s tím přijdeš na ten svět a už je to úplně jiný mod, už se pak v těch životních situacích úplně jinak chováš, jinak přistupuješ k sobě, jinak přistupuješ k okolí. A není to vůbec o tom, že by to člověk věděl. Zkrátka takhle v té energii na ten svět přišel a třeba si jenom uvědomuje, že mu není úplně nejlíp, ale vlastně ani neví, jako co, kde to je, proč ten pocit. Kdežto, když pak jdu do toho porodu a přirozeného, netvrdím, že je to porod domácí, to zase, aby si to někdo nepletl. Skutečně přirozený kdekoliv, kdykoliv, jakkoliv, ale v symbioze s maminkou, tak je tam úplně vlastně to přirozené vědomí toho, jsem spojený s maminkou, maminka mě chrání, a mám právo být chráněno, moje základní myšlenka, moje základní nastavení, potažmo, a chráním sám nebo sama sebe. A zase, to jsou potom lidi, já to vlastně znám na těch mých dětech, na sobě jsem se to musela učit, ale na dětech. A to jsou fakt lidi, kteří jdou tím životem a oni se chrání, aniž by vyvinuli nějaké jakoby veliké množství energie. Pro ně je to tak přirozené, mají ty hranice tak přirozeně jako nastavené, ať už se jedná o fyzické tělo, nebo zase právě i o ty způsoby chování. Takže nám, co se tady to vlastně jakoby, prostě jsme vyrostli, přišli na svět v nějaké té jiné situaci, tak stojí za to si tam právě ty hranice vlastní dříve či později nějak jakoby nastavit a jde to, nic není ztraceno a je to to, čemu se budeme věnovat a v mém případě teda ta intuitivní kresba nám pomůže. No. Super, Luci, děkuji za tento skvělý úvod. Možná ještě zkusíš popsat, jak se to pak projevuje v našem životě, aby jsme si to fakt zvědomili, kde ty hranice nemáme nastaveny v těch každodenních situacích, co můžeme prožívat, kde prostě pak zjistíme, aha, já jsem úplně mimo tu svoji hranici. Jo, určitě. Jsou to určitě všechny oblasti života, kam se jako podíváš, že jo? Když to vemu trošičku jako ze širšího úhlu pohledu, tak je to náš životní styl, že jo? Velmi rychlý životní styl. Jedeme, nezastavujeme, otravujeme si vzduch, otravujeme si řeky, potraviny, které kupujeme, nejsou potraviny, ale otraviny vlastně většinou, taková ta nabídka, že jo, velkoplošná. A, takže toto je toto širší způsob
způsob vzdělávání, že jo, téma prostě nerozlišujeme, holky, kluci, nerozlišujeme, jako, že jsme každý úplně jiný a každý máme úplně jiný způsob přijímání informací z toho světa, úplně jiné tempo, takže to je třeba další oblast. Když půjdeme, já nevím, do zase trošku blíž k sobě, určitě jsou tu i vztahy, ono, partnerské vztahy, ty nejbližší vztahy, ale kolikrát i s dětma, my vlastně spolu neumíme spolupracovat, jak jsme jakoby zvyklí, nebo prostě nejsme právě zvyklí spolupracovat, tak spolu vlastně bojujeme spíš i v těch vztazích. A i to je určitý způsob neochrany, protože si vlastně ubližujeme, že jo, sobě, vzájemně v těch vztazích. A zase si to neuvědomujeme, nebo uvědomujeme si, že nám to není dobře, ale neuvědomujeme si, kde je ten počátek. V zaměstnání velmi často se stává, že děláme něco, co nás nebaví a fakt věříme tomu, že je to zkrátka a dobře, takhle je. A ono nám to není dobře, ale protože nemáme nastavenou tu hranici, nic jsme jako jiného vlastně nezažili, tak v tom se trváváme. No. Když to člověk, který tu hranici má, tak velmi jednoduše prostě odpinkává jako situace, nebo i komunikuje způsobem takovým, aby se prostě chránil. V tomhle mi není dobře, počkej, prostě budeme o tom mluvit třeba za 3 dny. Jo, prostě si nějakým způsobem ty hranice nastavím. Ono to není zas tak těžké, jenom se tomu otevřít vlastně. Jo, super. Takže ty chceš dneska představit jednu z těch možností, jak si ty hranice můžeme nastavit, jak z toho závodu takového krysího, jak jsi to i popsala, jak z toho ven a to formou intuitivní kresby. Můžeš nám ji teda představit víc pro ty, co třeba se s tím ještě nesetkali? Jo, zkusím. Zkusím představit. Intuitivní kresba je kresba, ona je taky známá jako automatická kresba. Já ji používám jako intuitivní, nevím, jestli je to jako nějaké moje slovní spojení, a není to zase až tak úplně důležité. Důležité je to, že já ji opravdu jako používám v rámci rozvoje intuice, ne rozvoje, a spíš toho jako nakopnutí, že jo? Protože všichni jsme bytosti intuitivní, jenom to máme tak hodně potlačené mnohdy. A právě proto, aby jsme tu svoji citlivost a vnímavost a jemnost zase znova nějakým způsobem nastartovali, tak k tomu účelu já používám tu intuitivní kresbu. Je to kresba, kterou si myslím, že většinou známe. Třeba ze školy, když jsme tak jako moc nás to nebavilo a někde jsme si pod lavicí malovali a když jsme tomu potom věnovali pozornost, tak ono to mělo nějakou vypovídající hodnotu. Ta čmáranice bych mohla říct, nebo třeba u telefonování, a když s někým mluvím, tak se mi tam někdy objeví hromy, blesky, někdy srdíčka. V podstatě zachycuju podvědomně, aniž bych tomu věnovala nějak pozornost, tak zachycuju to, co cítím a prožívám. Takže intuitivní kresba není kresba tak, jak jsme malovali ve škole na výtvarné výchově. Není to kresba, že máš nějaké konkrétní zadání a podle toho maluješ. Je to kresba spíš vlastně taková ta vnitřní, že se vlastně na tom papíře objevují takové ty tvoje podvědomé prožitky a záležitosti, pocity. A je to kresba, kde si zkrátka, ona má samozřejmě víc jakoby druhů té kresbě, ale jedna z těch forem je, že si zadáš nějaké téma a pak už si jenom libovolně vybereš pastelky, někdy i se zavřenýma očima, zase vybereš určitý počet pastelek, položíš ruku na papír, počkáš se na takový ten moment, jakože pocit, že můžeš malovat a necháš ruku, ať se v podstatě jako čmárá, co potřebuje. A ono se ti na tom papíře zkrátka objeví něco. A protože to je kresba intuitivní, tak nejde o dekodování, co kde je, jaká barva, jaký tvar, ale jde o ty pocity. Jde vlastně o to, jaké z toho člověk má pocity, jaké mu souvislosti s kresbou přicházejí myšlenky. Někdy vlastně se objevují glosy, rýmy, ono to k tomu vlastně patří. Jo? Takže z toho se pak poskládá nějaký takový ten informační vlastně kanál. No.
Super, my chceme teďka vás ženy pozvat, abyste si to vyzkoušeli, viď, Luci, co teda, co si mají ženy připravit, aby mohly teď hned se do toho pustit, protože to, že si něco jako vyslechneme, že funguje, je sice super, ale dokud to nedáme do toho prožitku a z té hlavy to nepřijde do toho těla, do té zkušenosti, tak se nic moc nezmění. Takže proto jsme si říkali, že si rovnou dneska vezmeme tady papír, pastelky a že rovnou si to vyzkoušíte. Tak Luci, jestli můžeš, že nám teďka říct, co všechno si mají připravit předtím, než jim dáme pak prostor. No, tak to už si to Lucko řekla. Jsou to pastelky, je to papír, čtvrtka možná, protože na to se maluje lépe. No, to jsou pak takové, jako, to zní, že to není důležitý. Jsou to dobře malující pastelky, takový ty silný a ořezaný. A i když to zní třeba jako hloupost, tak vím, proč to říkám, protože ono, když to pak jakoby nejsou ty pastelky kvalitní nebo ten papír, tak to leze na nervy. A mnohdy zbytečně to člověka jako odradí. Takže fakt si vytvořit i v této oblasti co nejlepší podmínky. A je lepší teda čtvrtka a trojková větší. A někdy se i děje, že třeba já ty čtvrtky jako slepuju, že ta kresba je tak nekonečná, že si třeba k sobě dolepuju ještě víc kreseb. Prostě je prostor, ten prostor, abych se opravdu nemusela nějakým způsobem jako svazovat. Takže spíš větší čtvrtka než menší. To je všechno. A začít s čím, s jakým záměrem teda? Tak jo, takže my vlastně se budeme věnovat tomu tématu Chráním sama sebe a na to téma budeme si i malovat tu kresbu dneska. To, co jsme tam zkrátka do vínku pomyslně nedostali při tom narození, tak my si jakoby vlastně pro sebe a vytvoříme, jo? Takže to téma je Chráním sama sebe a pastelky, já jsem mluvila o tom, že někdy se vybírají se zavřenýma očima, tohle to je kresba, kdy si ty pastelky vybereme velmi jako vědomně. Opravdu si vybereme pastelky tak, aby jsme si pro sebe vytvořili vlastně tu nejlepší podobu ochrany, tak, jak si ji chceme nastavit a dopřát. No a můžeme začít, já jsem si vlastně taky vzala papír, abych aspoň jako vypadala, že teda to nějak s tím tématem souvisí, ale já ho teďka vlastně můžu použít, protože ono se dá krásně začít tím, že si na jednu stranu začneme dělat ležatou osmičku na ležato. Už mám nastavené to téma, což je Chráním sama sebe, takže se vlastně ladím na sebe, vytvářím si tu ochranu, která mi patří a náleží a jedu tou osmičkou, tím se vlastně propojují mozkové hemisféry. A ve chvíli, kdy začnu mít pocit, že můžu malovat někde v břiše nebo někdo to prožívá jako takovou nervózní ruku, že už ta ruka chce malovat, tak otočím ten papír a mohu se vlastně pustit do té kresby a skutečně nechám tu ruku jenom volně klouzat po papíře a uvědomuju si pocity svoje i na těle. Ty pocity potom na tu stranu k té ležaté osmičce si můžu zapisovat. Jo, může se mi třeba udělat špatně, nebo se mi může naopak udělat velmi krásně. Ty pocity mohou být jako různé. Mohu pocitovat velikánskou radost, že to tělo, ta duše už se jako raduje, že konečně už se to stalo, ale někdy se i děje, že tam ty pocity nejsou úplně jakoby příjemné. Zažila jsem třeba i situace, kdy s tím fakt ženy měly jako problém si tu ochranu dopřát. Jako fakt věřili tak pevně tomu, že si to nezaslouží a nedovolí a třeba si to přebrali tuhle víru už od svých maminek a babiček. I to se děje. Takže i tohle si tam pište. I kdyby třeba jste měli opravdu nějaký jako pocit, že to nejde, někde mi to drhne, někde něco bolí u srdíčka, nebo nevím, co se může dít všechno, tak si to zapište, protože jsou to věci, se kterými se potom dá pracovat. No a nebo, jak už jsem zmiňovala, mohou chodit i pozitivní věci, může se vám tam objevit nějaká básnička, a nějaké glosy, tak to všechno patří k té ležaté osmičce si zapisovat a je to vlastně součást té intuitivní kresby. No, já mám pocit, že jsem k tomu řekla všechno. Jo, takže papír, pastelky, ležatá osmička, a počkám si, až prostě budu mít nějaký pocit v těle, že mohu a vlastně začnu, nechám tu ruku klouzat po papíře. A fakt si, jsou to kresby takové spíše jakoby abstraktní, jo. Nejde tam o to, že si namaluju nějaký domeček a do toho domečku si jako sednu, ale opravdu nechám tu ruku, ať mi vytvoří to, co prostě
je to moje a jde to jako zevnitř a vypluje to na ten papír. No. Takže je úplně v pořádku, když mi to nedává smysl, jenom prostě maluju a zároveň no. Je v pořádku, když naskočí třeba nějaké konkrétní věci a k tomu jsem se jenom chtěla ještě Luci zeptat, když třeba teda, že nám by přišly nějaké takové náročnější emoce a třeba i vzpomínky, takže zapsat na druhou stranu a případně vyplakat a pak pokračovat dál. Jo, určitě. Já bych to teďka nechala proběhnout vlastně, takových těch 20 minutek vlastně s papírem a se sebou a potom tady k tomu, o čem teďka mluvíš, se ještě vrátíme a budeme o tom mluvit určitě dál, jo? Dobře, tak jo, ženy, tak teďka si vypněte video, připravte si prostředí tak, aby vám bylo prostě příjemně, aby vás nic nerušilo, nikdo, a pak, až budete připravené, až budete mít domalováno, tak se k videu ještě vraťte a užijte si teďka chvíli pro sebe. Mm-hmm. Tak jo. Tak. Tak už jste si nás asi zapli zpátky, my budeme pokračovat teda s tím vším, co proběhlo. Luci, předám ti teda slovo. Teďka, jestli můžeš popsat různé ty možnosti, co ženy mohly zažívat a jak s tím třeba dál mají pracovat teďka, nebo jak si to mají vnímat u sebe. Co všechno mohli prožívat, asi nebudu, prostě prožívali všechny to, co prožívali, každá asi úplně něco jiného. My jsme to vlastně zmiňovali, než se ženy do kresby pustily, takže kdyby vlastně, ještě v tuhle chvíli chci říct, že kdyby skutečně někdo měl potřebu se na tou svojí kresbou nějak víc zastavit, nevěděl si s tím rady, takže se mnou určitě může jako spojit a můžeme s tím ještě pracovat nějakým způsobem individuálně, ale ty jsi zmiňovala, než jsme se vlastně pustili do té kresby, jak s tím pracovat dál, že třeba mohly přijít nějaké smutky i což se mohlo stát, tak ano, je to určitě o tomto vlastně vyplakat, vybulet, protože pláč je takové téma, kterého my se velmi často bojíme a ono k tomu životu patří, je to vlastně velice důležité, tak jako v přírodě někdy jako prší a jsou hromy, blesky, aby zase mohlo přijít to sluníčko, že jo, kdyby se to nedělo, tak by tady všechno bylo úplně jiné. Takže ano, ta kresba může fungovat i jako spouštěč toho pláče a velmi doporučuji do poslední slzečky, do poslední buňky opravdu všechno vyplakat. A můžou zase k tomu ještě můžeme použít zase papír, zase pastelky a opravdu i vymalovat, pokud tam máme něco, se nám otevřelo, můžou to být nějaké vzteky, nějaké prostě opravdu takovéhle emoce, tak stojí za to zase si vzít ten papír a prostě všechno v té intenzitě, v jaké to v nás je, tak to na ten papír vymalovat. Já tomuhle tomu třeba říkám temné kresby. Já když jsem začínala malovat, tak jsem skutečně to období temných kresb měla. Nejdřív přišly jako ty barevné, krásné, úžasné, všechno mi to dávalo smysl, no mě to tak jako nalákalo. Já když jsem vlastně tu intuitivní kresbu objevila, tak jsem si chodila malovat ven, malovala jsem starý lidi, malovala jsem děti, prostě bavilo mě jakoby si přes ten papír osahávat, jakou oni mají barevnost, jakou oni mají energii, co to vlastně jakoby se mi na tom papíře objevuje. A tak mě to hodně bavilo, já jsem hodně vlastně intuitivní kresbu používala v těhotenství jako komunikaci s dětma a přišlo to ke mně právě přes nejstaršího syna. Ten mě to naučil, on mi skutečně tuhletu oblast otevřel a tak je to známe, ty děti jsou velcí učitelé naši, my vytváříme zázemí, ale oni nás vedou a to je taková symbioza, jak v tom porodu, tak potom i v tom rodičovství. No a potom právě přišlo období temných kreseb, kdy opravdu jsem asi měsíc byla zavřená doma, když to šlo a malovala jsem v podstatě černou a hnědou, jsem si vystačila a někdy se v tom papíře objevily i díry, jak jsem prostě to
musela jakoby tu dynamiku, intenzitu použít. Tenkrát, to je už jakoby třeba hodně před víc, no 20 lety, tak můj partner kouřil, takže jsem třeba používala i popel z popelníku, jak prostě jsem to tam potřebovala všechno jakoby nahustit, takže vypustit. A potom nějakým třeba rituálkem se s těmi kresbami potažmo, vlastně s tím, co přes ně vylezlo, s úctou a láskou rozloučit. Ne jakoby ve zlým, ale opravdu s poděkováním. Ano, děkuju, že jsem to mohla zažít. Ano, díky tomu vím, že je to třeba moje minulost, že už teďka jsem připravená na něco jiného a už chci prožívat zase ty barvy veškeré toho života. A s úctou a láskou a symbolicky a s tím prožitkem se tím loučím. A jestli to chce někdo spálit, jestli to chce třeba pustit po vodě. Já jsem některé moje témata pouštěla v Bratislavě po Dunaji, to je taková řeka velmi jakoby dynamická. Já jsem si takhle jednou vymalovávala téma, že jsem netančila, toužila jsem potom tančit a vždycky jsem měla partnery, kteří netančili. Pak jsem zjistila, že už moje maminka, že si ji vlastně pamatuju, jak tancovala doma s koštětem jenom, taky neměla partnery k tanci. Tak jsem přes tu kresbu právě to téma jako pouštěla, loučila se s ním a pak jsem si namalovala kresbu, kde už jakoby tančím a právě po tom Dunaji jsem si to symbolicky takhle hezky. A ono je to vlastně proto, ne, že se něco stane, ty se namaluješ kresbu, okamžitě jsi spasená, ale je to přesně ten prožitek, je to ten rituál, je to to, že dáváš sobě, ale v podstatě i tomu světu na vědomí, že skutečně něco je u konce, že to je vytaženo, vypuštěno, přijato, že to tak skutečně jakoby bylo a zároveň, že už to tak vlastně být nemusí a tím prožitkem právě třeba po té vodě vidíš, jak to odplouvá pryč. A vždycky, když se potom v životě dostaneš do nějaké té situace zase podobné, tak máš před sebou ty dvě varianty. Buď je to ta minulost, dejme tomu černohnědá, anebo tady ty barvy, které tam už jakoby jsou v nabídce a ty si vlastně můžeš vybrat. Svobodná volba, kam já chci věnovat pozornost a energii. A když se ti objeví tady ten prožitek, teď ano, ono už to odplulo, tak je daleko jednodušší sáhnout vlastně po té barvitosti toho života. Takže proto vlastně tenhle rituál. A jenom abych dokončila příběh, to bylo velmi vtipné s tím mým tančením. A my jsme potom přijeli zpátky do Prahy a já jsem běžela do Maitrey na nějakou přednášku a tam jsou v obchůdku v nabídce takové jako sukénky a mě si ten stojánek s tou sukénkou přitáhl a tak jsem s tím nejdřív zápolila s cenou sukně a podobně, pak jsem po ní šáhla, protože jedna prostě byla moje, zaplatila, koupila a ta sukně se jmenovala Dunajka, ona měla jméno a já jsem v ní potom vlastně jako chodila na kurzy tanga, no, takže takhle to funguje a je to to téma sebelásky zároveň a taková velmi praktická vlastně stránka i téhle té kresby, jo, není to jenom, že si maluju a ztrácím čas, ale ono to opravdu v té realitě jako potom rozhýbe nějaké děje a procesy. Takže takhle se s tím dá pracovat. My jsme se teda věnovali tomu tématu chráním sama sebe, ale ono to právě může rozjet další a další témata. Cokoliv nás napadne, tak si vlastně přes tu kresbu můžeme zpracovat. No a s tohletou konkrétní kresbičkou to ještě funguje tak, že já si třeba tu kresbu mohu dát na zeď. Já s tím vždycky pracuju tak, že když se nějakému tématu věnuji, tak si ji potom dám na nějaké viditelné místo, které mám denně na očí. A tohletou kresbičkou já si denně jakoby připomínám to téma chráním sama sebe. Můžete si ten obrázek třeba zmenšit nějakým způsobem, nosit ho v kapse, natisknout si ho na tričko, abyste si to fakt jakoby zaintegrovali do té vaší energie podobu, po kterou je to potřeba, protože ono potom dříve či později mohu použít takových těch 21 dní. Se říká, že třeba trvá, když si člověk něco integruje do svého života, ale já bych to tak úplně nechala být velmi jako individuální, protože to člověk vnívá, ono se třeba děje, že když si pověsíte ten obrázek, tak on po nějaké době vybledne, nebo spadne, nebo vám ho odfoukne vítr. Jo, zkrátka dobře, sám dá najevo, že už jako pomocník není potřeba. Ale zase po tu dobu, co tam ho někde máte, na tom viditelném místě, tak on s vámi neustále komunikuje.
Takže ještě stojí za to si třeba uvědomovat, co já cítím, jaké situace se mi objevují. Aha, tady jsem byla v situaci, já jsem se zachovala takhle, černohnědá varianta. A ta už je pryč. Jak bych se vlastně mohla zachovat? Hledám, koukám, pozoruju lidi, jak se třeba chovají lidi, kteří se mi jako líbí, ten jejich životní styl, jejich způsob chování. Jo, pomaličku si vlastně osvojuju to, co sama bych vlastně chtěla v tom životě realizovat. Takže on je to pak takový aktivátor a spouštěč vlastně ten obrázek. No, tak já si myslím, že vlastně se k tomuhle už nic moc víc ani říct nedá. Je už to o tom si to vyzkoušet a být v tom kreativní, pracovat s tím třeba i jinak, než jsem řekla. To je samozřejmě vždycky jenom taková inspirace a je na nás, jak my si s tím pak v tom životě budeme hrát. No. Krásný, děkuji moc. Možná jenom dodáme ještě, že pokud vám teďka momentálně přišlo v kongresu, že máte málo prostoru, že jste si dali málo prostoru na tu kresbu, protože chcete ještě stihnout další videa a tak, tak se k tomu možná vrátit prostě za pár dní znova. Víte, Luci, že prostě opakovat klidně, dokud nebudeme jako cítit, že ten obrázek už takhle je hotový, že už to nepotřebuju měnit, tak klidně se k tomu vracejte opakovaně. No, určitě, určitě. A ono to tak někdy i je, nejenom jakoby v rámci kongresu, jak si teďka Luci říkala, ale je to tak, že ono nás to někdy pustí jako kousíček, že se to maluje vlastně delší dobu, takže za tohle moc děkuju, protože takhle to vlastně skutečně funguje. A ještě k tomu jedna docela důležitá věc. Někdy se děje i to, že nejde malovat, že vlastně zůstane ten bílý papír a já nějakou dobu, ona je to v podstatě i taková třeba zkouška, jestli právě já si ten prostor sama sobě dám, jestli když mi to nejde hned, tak jestli se na to nevykašlu. A vždycky říkám ženám, že stojí vlastně za to sedět i u toho bílého papíru. Fakt dát si třeba těch 20 minutek prostě takový point, jakože tady a teď jsem tady kvůli sobě. A netlačit to za každou cenu, že se mi tam hned musí něco objevit. Přijdu, zkusím to jeden den, zkusím to další den. Dám si vlastně prostor, protože ono se děje i to, že jak my jsme fakt v tom rychlém světě a hodně jsme jako hodně racionální v téhle době, tak on ten náš organismus potřebuje i trošku prostor se jakoby uvolnit a naladit a fakt jakoby rozjet spíš tu pravou mozkovou hemisféru. Takže určitě je to o tom si jako opravdu dopřát i čas a nemít pocit, že zevluju, když jako sedím u prázdného papíru, ale že to vlastně je čas, který věnuju sama sobě a nemusí to být vždycky prvoplánově akce, jakože někde něco navenek. Prostě sedím a jsem si sama se sebou v sobě a pro sebe, no. Takže tak. To bylo krásné doplnění ještě, důležitý taky. Tak my moc děkujeme, děkujeme za tvoje tady ochutnávku intuitivní kresby, za tvoje všechny tipy, jak s tím pracovat dál. Chceš ještě na závěr něco ženám, které se dneska dívaly na rozhovor, chceš ještě něco vzkázat takového, co ti teď přichází? Jo, chci zkázat, jo, to všichni víme, že to je nádherná záležitost v ženském těle a je to krásný poslání a stojí za to fakt ten svůj ženský potenciál rozbalit, zároveň nespěchat, dát si ten prostor, ale to já prostě, mě je velikou jako ctí, že jsem něco takového mohla a mohu nadále zažívat, být žena a pojďme si to prostě užít a pojďme fakt dělat všechno pro to, abychom sami sebe naplnili a neošidili o nic, co nám to ženské tělo nabízí. No, takže tak. A přeju všem co to nejlepší právě pro ně s vědomím toho, že pro každou z nás je to nejlepší úplně něco jiného, že to má úplně jinou podobu a že není vůbec potřeba se mezi sebou srovnávat. Takže asi tak. Krásný, moc děkuji za tvůj přínos do kongresu a za tvoje neustálé obohacování různými semináři a příspěvky a děkujeme moc a vám, ženy, přejeme nádherný zbytek dne. Děkuji.